Mám 40 gemů dneska. Mám 40 gemů, dneska to bude kratší video. Na Daryla ještě nemám žádný skin, tak proto si budeme v shopu. Počkejte. Ještě si tady vypnu muziku. V shopu si koupím skin na Daryla. Dumpling Daryl. Kupuju. Má to vůbec cenu kupovat? Time to go to work. Ale jo, kupuju za 3, 2, 1. Teď. Wow. Nice. That's how I roll. Har, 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 yar. A víte co? Mně se vůbec nelíbí.